zasažení v srdcích a řekli Petrovi, ostatním apoštolům, co máme dělat, bratři? Zeptali se Petra a pak jim Petr řekl, obraťte se, ke komu se správně, činíte pokání. Z čeho? Ze svých hříchů měli činit pokání. A každý z vás, ať přijme křest ve jménu Ježíše Krista na odpuštění svých hříchů. A pak, když toto udělali, tak pak dostali co? Dar Ducha Svatého. Amen. Říká, pak dostanete dar Ducha Svatého. To znamená, když se hříšník obrátí vlastně k Bohu, když ho přijme jako svého Pána Spasitele, když činí pokání ze svých hříchů, jo, vyzná prostě hříchy, který dělal ve starém životě, obrátí se úplně ke Kristu, tak dostane co? Dar Ducha Svatého. Dar je dar, to znamená, je to zadarmo, dostane dar, tady není, že když třeba udělá 5 kroků. Ne, když se obrátí k Bohu, když se odvrátí od všech hříchů, když činí pokání, když vyzná Pána Ježíše do svého srdce, přijme, amen, vlastně se znovu zrodí, tak pak co dostane? Dar Ducha Svatého, amen. Nebo 39. verš, to nebylo jenom pro ně, tady 39. verš je hodně důležitý pro nás. Nebo to zaslíbení platí vám a vašim dětem. I všem daleko široko, které si povolá Pán náš Bůh. To znamená, tebe si povolá, mě si povolá, je to tak, tady je to napsané. Které si povolá náš Bůh. Tím, že si přijmul Pána Ježíše do svého srdce, tak vlastně povolal si tě Bůh. No povolal, jinak bys mu nepatřil. Amen. Haleluja. Takže tobě patří toto zaslíbení Ducha Svatého. Takže čteme dál, 40. verš. A ještě mnoha jinými slovami je Petr zapřísáhal a napomínal. Zachraňte se z tohohle zvráceného pokolení. Ti, kteří přijali jeho slovo, byli pokřtěni. A přidalo se k ním toho dne na 3000 lidí. Amen. Haleluja. Takže ti, kteří přijali toto slovo, to znamená odvrátili se od svých hříchů, činili pokání, přijmuli Pána Ježíše do svého srdce, dostali dar Ducha Svatého. Amen. Takže se přidali k ním, přidali se k apoštolům, ale dostali dar Ducha Svatého. A tím, že dostali dar Ducha Svatého, tak se začaly dít ty zázraky. Ty, když jsi zmocněn Duchem Svatým, to nejsi ty, který jdeš a vkládáš ruce. Samozřejmě toto je potřeba, abys mu dělal, když vede Duch Boží. A ty vložíš ruce podle slova, ale už je to dělá Duch Svatý. To neděláš ty, že dáš ruku a prostě ne, to dělá Duch Boží. Proč to dělá? Proč to dělá? Protože on žije v tobě. Ty to prostě máš, to zmocnění. Ale proč se to někdy neděje? Je tak, že ty tomu zabráníš. Ty tomu zabráníš ve svém životě. Zabráníš Duch Boží, ti řekne, běž tam, prostě dojdi, je tam ten staré babičce, vlož na ní ruku, ona bude uzdravit, ona nemůže chodit. No tak ty máš jít za ní, někteří lidi si říkají, ale ona mě nezná, tak já za ní dojdu tady a budu vypadat jako blázen. Toto vůbec nepřijmej tyto věci. Když Duch Boží ti řekne, udělej to, mě tenka Duch Svatý taky ukázal, abych změnila banku, abych otevřela účet v jiné bance. A já budu poslušná, když mě Bůh ukázal, on ví, proč to tak má být. Amen? Takže je potřeba poslouchat Ducha Svatého. Co nám Duch Svatý ukáže udělat? Protože my jsme za to zodpovědní. Stejně jako Ježíš jenom dělal to, co mu ukazoval Otec, který je v nebesích. Jenom to, nic jiného. On sem přišel zjevit Boží království. Jako my, ty jsi Boží vyslanec. O tebe se očekává, že vlastně opravdu Boží království se bude skrze tebe projevovat. Není to proto, že by si to zasloužil, prostě je to daný. Protože jednou si uvěřil, že Ježíš Kristus zaplatil prostě. Že Ježíš Kristus žije, zaplatil tu nejvyšší cenu, nechal se ukřižovat, vstal z mrtvých. Uvěřil si této zprávě, kdyby si neuvěřil, nejsi spasen.
ale když jsi uvěřil a jsi prostě spasen, tak se od tebe očekává, že prostě budeš naplňovat Boží vůli na této zemi. Bůh tě narodil, jak jsme říkali, Bůh ti dává svobodu. A pokud jsi toto přijal, tak Bůh očekává, že budeš dělat svoji práci na této zemi, za kterou si Pán zodpověděl. Já jsem dneska četla svědectví, to mě fakt velmi pozbudilo, že byl jeden pastor, který položil život za evangelium, ale on prostě šel, on kázal evangelium, on pomáhal prostě chudý. To, co mu Bůh ukazoval, udělal a za to položil svůj vlastní život. A za to dostane tu odměnu v nebesí. I když odešel teď, prostě každý má svůj čas, někdo umře jako mučedník, někdo umře zase jinou smrtí. To je jedno. Prostě ať už je to jakoliv, teď jsem četla, že vlastně předevčírem zemřela Rani Sebastian, my ji známe, že jezdila i do Brna. Takže Rani Sebastian prostě zemřela, už je u Pána, radujeme jsme u toho. Ale její služba prostě byla velmi požehnaná. A ještě do dneška prostě můžeme si pustit kázání a vzpomínáme na ní, jak si ji používá. Ale už byl ten čas, ale odešla k Bohu. Stejně jako Dan Wilkerson, který odešel prostě před lety k Bohu. Takže když splníme ten svůj úkol na tuto zemi, tak pak jdeme prostě k Bohu. To se můžeme jedině radovat, že prostě už jsou u Pána, že splnili ten úkol. A také se budou zodpovídat, jestli udělali to, co mají udělat, protože oni se byli vysláni jako velvyslanci. Jo, na tuto zem. Božího království my reprezentujeme Boží království. Ty vlastně jsi nástroj, který má reprezentovat Boha samotného. To znamená, nechat ho, aby on se projevil, kdekoliv přijdeš, kde je tma, aby přišlo světlo. Tak to je. Já jsem teďka nedávno byla s lidmi, kteří všichni kouřili, ale jediná jsem nekouřila. Přinesla jsem tam to světlo. Amen. Oni se na mě koukali, že prostě nekouřím. Byli z toho překvapení. Nebo jsou mezi lidmi, kteří prostě žijou, mají partnera jen tak. A teď oni se mě zeptají, jestli mám partnera. Říkám, no nemám. A kdyby ho měla, tak si ho vezmu a budu mít manžela. V žádném případě, tak na mě se dívají taky. A říkají si, z nich asi není něco v pořádku, někteří. Amen, ty máš být tím světlem, kdekoliv seš. To je jedno, co lidi dělají, ty se nemáš přizpůsobovat lidem. Oni se na tebe dívají, co děláš nebo neděláš. A podle toho prostě říkají, jo, tak ona je věřící, ale dělá takový a takový věci. No jo, to si říkají, ale ty pak zahambuješ Boha, protože ty jsi velvyslanec, na tobě to má být to světlo, ty máš dělat, co Bůh ti prostě říká, ne co lidi ti říkají. Jo, někteří říkají, napijte se, včera prostě taky šli do vinotéky a pojďte se podívat na víno a všichni prostě byli z toho nadšení, kolik tam bylo vína, archivní víno, tam stálo dokonce 10 000 a nabízeli mě víno a říkám, já nepiju. Prostě nepiju žádný víno, já prostě pít nebudu. A jim se zdálo divný, že prostě si nedám nějakou skleničku vína, prostě ne. Já věřím tomu, že nemám pít vůbec nic. Samozřejmě někdy víno používám na večeři páně, ale normálně nepiju ani víno. A je mi to jedno, co si myslí nebo nemyslí, je mi to jedno, jestli to stojí 9 tisíc nebo 10 tisíc, nebo já nevím. Mně je to úplně jedno, já budu dělat jenom to, co Bůh po mně chce. Teď jsem dva dny pomáhala stěhovat moji neděř, protože jsem vlastně stěhovala do jiného bytu. A šla jsem já, ona mě říkala, teto na tebe je spolek. Já jsem ráda, že jsi tady, že to prostě organizuješ, je na tebe spolek. A já říkám, já jsem ráda, že ti můžu prostě pomoct. A toto je to svědectví, že ty jdeš a jdeš pomoct. A já jsem mezi tím mohla si mluvit o Bohu. Takhle jsem jí mohla i ukázat Krista, že Kristus takový byl, on prostě šel, on pomáhal. A tak to je, takhle máš jít, máš pomáhat, máš jít mezi hříšníky. To není tak, že se budeš stranit, někteří se straní u hříšníků, pokud prostě Bůh, sám Ježíš prostě šel na místa, kde byl hřích. A oni mu to vyčítali, že stojí s hříšníkama. Mě taky vyčítali různé věci, že pomáhám Romům a dalším lidem. Bezdomovcům a lidem prostě potřebným, který to potřebují. Mně je to úplně jedno a ten člověk je jakýkoliv prostě.
Já vím, že prostě Bůh mu chce pomoct a ten, kdo chce jít prostě za ním, tak my máme být tady, aby jsme dali se Bohu dispozici. To nejde to, že já budu se přijít s někým jako o to, že mám třeba víc oveček a já mám méně oveček, nebo že dělám víc věcí a já dělám méně věcí, nebo to dělám tak a já to dělám jinak. Jestli toto děláš, toto není podle Božího slova. Ty se nesrovnáte vůbec s nikým. To je jedno, kolik on má lidí v církvi. Vůbec to neřeš. Ty řeš svůj vlastní život, jestli děláš, co máš dělat. Proto nám Boží slovo říká, že vlastně nemáme podléhat tomu, čemu nás stáhne naše přirozenost. Pojďme se na to podívat, to Božího slova. Vyloženě jsme na to upozorňováni, že nemáme dělat to, co dělají prostě lidi. Ty nemáš řešit. Ty jsi od hříchu prostě osvobozen. Pojďme se podívat. Římanům 6. kapitola, 12. verš. Některý hřích neovládá vaše smrtelné tělo. Tak, abyste poslouchali, čeho se mu zachce. Vidíš? Čemu se zachce tvé tělo? Říká Boží slovo. Některý hřích neovládá vaše smrtelné tělo. Tak, abyste poslouchali, čemu se mu zachce. Tvoje tělo tě bude lákat čemukoliv. Ale ty nemáš se nechat ovládat. Amen svým tělem. 13. verš říká. Ani nepropůjčujte hříchu své tělo za nástroj nepravosti, ale jako ti, kteří byli vyvedeni ze smrti do života, propůjčujte sami sebe a své tělo Bohu za nástroj spravedlnosti. Amen. Takže ty své tělo nemáš propůjčovat hříchu. Jsme slavili Římanům 6. kapitola, 13. verš. Nemáš propůjčovat hříchu své tělo za nástroj nepravosti. Ale proč to děláš ve svém životě? Proč vydáváš své tělo nepravosti hříchu? To nemáš dělat, ty se nemáš nechávat ovládat svým tělem. Ty máš být jako ten, který byl vyveden ze smrti do života. To znamená, který byl osvobozen skrze oběť Ježíše Krista od každého hříchu. Do čistého svatého života. Amen, do života. Protože mzdou hříchu je smrt. Takže mzdou hříchu je smrt. Takže když ty řešíš, tak to přináší smrt. Ale když žiješ podle Boha a nepropůjčuješ svoje tělo jako nástroj hříchu, pak to přináší co? Život. Život ve tvým životě. Takže Boží slovo říká, propůjčujte sami sebe a své tělo Bohu za nástroj. Takže ty máš nástroj Božím, takže se k tomu dostávám. Spravedlnosti. Propůjčuj sám sebe, své tělo. Prosím tě, pokud to neděláš, propůjčuj své tělo. Haleluja Bohu. Jako nástroj spravedlnosti. Nepropůjčuj ho hříchu. Ty jsi byl osvobozen od zákona hříchu skrze oběť Ježíše Krista. On za to zaplatil. Ty máš být ten, který máš žít čistý svatý život. Od tebe se to očekává jako od velvyslance Božího království. Máš velkou zodpovědnost, co budeš dělat. Pokud to neděláš, je potřeba, abys činil pokání z toho. Ty neoslavíš Boha tím, že budeš kouřit. Toto není podle Boží vůle, že kouříš, nebo že smilníš, nebo děláš různé další hříchy. To vůbec prostě neoslaví Boha, to zahambuje Boha. Že zvlášť na tebe se dívají, co ty děláš jako věřící a řekne, no, od čeho jiný? Od čeho jiný? On říká, že věří Boha, od čeho jiný? Je stejný jako my. Oni ti to neřeknou. On udělal to a to. Neboj se, oni ti to řeknou. On udělal to a to. Já když jsem pracovala na magistrátě, tak tam byla oslava. Setkali se po pracovní době prostě na oslavu. A tři lidi tam měli kulaté výročí a já na oslavy nechodím, protože věřím, že se nemáme zúčastnit na takových věcí. A v té době jsem se prostě modlila a říkám, Bože,
Co mám dělat? Zase nechci zahnutit ty lidi, když nějak pozvali. Tak Bůh mě dal moudrost, ať jdu na začátku oslavy, vlastně jak jim popřeju, no a pak odejdu. A tak jsem to tak udělala a modlila jsem se prostě za to. A přišla jsem tam, popřála jsem jim, chvilku jsem tam byla s těma lidma, prostě pak jsem odešla. A já jsem odešla za nějakou dobu, jsem mluvila s kolegyní ze svou a ona říká, mně se líbí, co ty žiješ, že prostě to je to, co říkáš, že žiješ. Mně se to na tobě líbí a teď začala říkat, mně se líbí, že jsi tam nezůstala s náma a nepila alkohol, že jsi tam nezúčastnila prostě dál té hostiny. A já jsem si uvědomila, to je ono, oni se na to dívají. Možná ti to neřeknou do očí, ale nemyslí si, oni budou nad tím přemýšlet. A řeknou, proč ona prostě nekouří, proč ona nesmluví, proč s někým prostě není, proč nedělá podvody, proč nekritizuje, proč nepomlouvá. Oni se začnou prostě na to dívat, na tyto věci, nemyslí si. A budou nad tím přemýšlet. A Duch Svatý jim to bude prostě připomínat. Pak lidé přijdou a řeknou, ty jsi zodpovědný. Ty, co řekneš, tak prostě dodržíš. A je to tak, Boží slovo nám říká, že máme raději neslibovat. Že když něco slibíme, že to máme udělat. I kdyby to bylo k naší škodě. Takže když něco chceš slibit, tak to musíš dodržet. Kolikrát jsem něco slibila a pak se mě nechtělo. Třeba moje tělo říkalo, že ne. Říkám, já musím. Já jsem to slibila, já prostě musím to udělat. Jednou jsem dala slib, tak to musím udělat. Ať se na to tvářím nebo netvářím, ať mé okolnosti jsou jakýkoliv, tak jdu. Prostě musím to udělat. Stejně, když mám na starosti prostě bohoslužbu v neděli, nemůžu říct, tam sněží a já prostě nikam nepůjdu. Lidi mají smůlu, ať si jdou kam chcou. Prostě mám zodpovědnost od Boha a musím jít, i když třeba nemám v tu chvíli na tramvaj, nebo je špatný počasí, nebo cokoliv, budu se mě zeptat, co jsi pro to udělala. Proč jsi tam nebyla na tom místě? Takže je důležité, aby jsme měli tu zodpovědnost. Taky další věc je taková, že díky Bohu, že on je moudrý, že on nedává člověku, který je nezodpovědný, prostě věci další. Pokud ty chceš, aby jsi byla hodně použitý Boha, musíš být věrný v mále, aby jsi dostal více, protože když nebudeš věrný, Bůh tě bude zkoušet. No tak prostě nedá ti víc. Bůh tak miluje člověka každého. Mu tak záleží, že prostě nedá ho někam, kde by byli lidi nezodpovědní, nebo by se o něho nepostarali. On ho tak miluje. Musí nejdřív každého služebníka prozkoušet. Já vím, že jsou různý služebníci, o tom já nebudu teďka mluvit. To je mezi nima a mezi Bohem. To si nedovolím. Na mě je, abych naplnila to, co mám naplnit. A když Bůh mě řekne, že to mám udělat, tak musím to udělat. A můžu říkat 100 dalších výmluv? Můžu. A můžu říct, Bože, já nepůjdu. Ale já chci říct, Bože, ano. Já chci, aby bylo vidět, že je na mě spolek. Tak jak řekla včera ta moje neteř, na tebe je spolek. Amen. A to je to světlo, které na nás vidí. Že pomůžeme, že prostě jdeme, že je na nás spolek, že prostě jdeme. Ať se děje, co se děje. Že půjdu na tu bohoslužbu, i když zrovna jdu pěšky, protože nemůžu jet něčím. Když zrovna prší, i když je velký vedro, i když je vánice, prostě musím jít, ať se děje, co se děje. Několikrát jsem šla několik kilometrů. Teď jsem nedávno četla svědectví jednoho muže, který chodil každý den 33 kilometrů do práce. Pěšky, tam a naspátek. Nějakou dobu. Chodil pěšky, aby prostě byl včas v práci. A když pracuješ pro Boha, no tak to je to stejný. To není to, že práce je něco jiného. Někdy lidé oddělují, jako že je to práce ve světě a práce pro Boha. To není pravda. Práce je práce a tě je jakákoliv. Cokoliv děláš pro Boha. Prostě je práce a ty si zodpovídáš Bohu, co uděláš nebo ne. V té dané chvíli. Takže on musel jít do práce, protože věděl, že když nepůjde do práce, no tak o tu práci přijde. Takže chodil 33 km. A co se stalo? Stal se zázrak. Lidi, kteří zjistili, že chodí pěšky takovou dálku, tak mu koupili auto, zařídili mu konto, kde dávali peníze a prostě koupili mu auto. A pak posílali další a další peníze. Takže Bůh může udělat úplně všechno ve tvém životě, to úplně
jedno. Možná dneska chodíš pěšky a zítra přijde člověk a služíš Bohu, jsi tam věrný, to je jedno, kde jsi, na jakém místě a co děláš.